Je hrozně fajn, když člověk může vyrazit takhle do přírody. Tam na obzoru je vidět Čerchov, ale je to hrozně daleko. Ale jsem rád, když ty svoje oblíbené místa vidím aspoň také na dálku. Dneska jsem se ani nevzal hůl, protože jsem les na skálu, tak jsem potřeboval obě ruce. Prostě chodit po lesích cestou i necestou, všímat si změn té přírodě, protože jaro sice už pár dní je, ale mravenci jsou zalezlí totálně, medvědí česnek ještě není, nevykukuje ani, teda aspoň tady. A další zajímavé věci, takový ptáčkové zpívají sice, ale není to zase žádná sláva. Dneska v noci tady mrzlo poměrně dost. Na Šumavě dokonce naměřili, ukryli až asi minus 17 stupňů. Tady prasátka zase se drbaly. A někdy podezírám myslivce, že si je pěstujou záměrně, protože nikdo neříká, že ty, když oni jsou úžasně chytrý, ale nevím, myslím si, že už je jich moc, no. Dělají škody i zemědělcům. Tady to je modřínův háj. Jak jsem říkal na těch svých videích někde, že tam zrovna není modřín, tak tady jsou modříny. Modřín opadavý. Je hličnatý strom, který ale opadává na zimu. Taky ještě nemá nějak moc nasazeno pupence. Vypadalo to, že bude všechno zase brzo, jako bylo loni nebo předloni, ale nějak se to zaseklo. Modří háj, Karel Kahovec, písnička, ale to je pro pamětníky. Samý modříny. Tady vichřice žádnou paseku neudělala. Jsem mluvil o tom stopování, o stopách, tak tohle je prasečí trus divokých prasat. I hovínka patří do stop. No a tady ty bobky, to je samčí, to už asi lidi znají i z města. Máme nějakou stezku kam si, tak se podíváme kam. Vydá se to zase ke skalám. Tady drbaniště zase, to znamená, že někde poblíž bude nějaký kaliště, kde se budou namáčet.
Nahoře jsou krásné borovice, které vyrůstají už mezi těma skalama. Nádherné stromy. Za ní mám račnu jako na bouřku. Krásný vysoký stromy, nádherný. Se podívám zase o kousek dál. Se zvedá vítr. Tady jsem tam nějaký padlý strom, ale to jsou starý. Věžka. Tady je jako malý Matterhorn. Podivu divoký skály, ale je to místo, kde nejčastěji jsem narazil na prasata, je to zajímavý. Asi jsou tu nějaký skalolezci. Vzadu vidím zase šedivý stromy a tak se drbou. Docela pěšiny vydupaný. To paráda prostě. Akorát ty letadla mi znervozňují, protože nevím, který to jsou. Teď se tomu směju, ale nedej bože. Za chvíli se dostanu na cestu a pofrčím domů. Ještě mi tady zaujal tak ten smrk s tou větví zvláštní. Ne, je to zajímavý. Já obejdu. Ten strom je průměr tak 70 cm a tak přes 30 má ta větev. Vyrůstá z toho, když se to krám dál. Vlastně vohnutá špička, zase druhá. Teď zkusím jít blíž. To vidět, že to je normálně
vlastně souběžně s tím to otočilo se nahoru. To je zajímavý. Co se tam se stalo? Jestli třeba, když byl mladý, tak nějak špička se hnula, vyrazilo to jinde. Mluví. Určitě bude starší než já. No. Zase jeden fajn den v lese.